Časopis Cháron uvádí hororovou povídku s názvem První noční je jako dotek samotné smrti. Napsal Pavel Skořepa, čte Andrá Farkašová, zvučka Tomáš Farkaš. Černotou noční oblohy začínaly postupně prosvítat sitě rudé červánky a nekompromisní trhat na kusy. Vláda noci byla pro tuto chvíli již nezadrždelní u konce. Cítilo to i okolní ptactvo. Začínající příchod nového dne vítali svým zpěvem. Nejprve nesmělým a tichým, aby následně do něj vložilo veškerou radost ze svých životů v nádherném koncertu. Koncertu ptačího cvrlikání doprovázeného šuměním větru ve větvích stromů. Dědoušek přicházející právě vykonat svůj každodenní ranní rituál se na malou chvíli na desetiletími vyšlapané cestičce zastavil. Zapřen o svou hůlku se zaposlouchal do této duši povznášející nebeské symfonie. Cesta vedoucí od vchodových dveří jeho chátrající chaloupky ke spráchnivělé kadibudce stojící kousek za ní a obrostla nízkými keři byla pro dědouška rok od roku náročnější. Ovšem, Svůj suchý záchod by za ten splachovací v životě nevyměnil. Co na tom, že vlastně neměla ani na výběr. Jeho domov, obklopený lesy, se nacházel více méně na území nikoho. Stál v hustém lesním porostu, daleko za hranicí obce. Až na nějakého toho zabloudivšího pejskaře či houbaře, jeho poustevnický klid staroby nikdo nenarušoval. Měl to tak rád, na rozdíl od ostatních lidí kteří byli z pro něj nepochopitelných příčin puzení neustále produkovat nepochopitelný hluk, snad, aby si dokázali to, že jsou ještě stále naživu. Ty úpřímně a ze srdce nenáviděl. Rozvážně přenesl váhu na jednu stranu těla, jednou rukou o to více sevřel ruku jeď hole. Zhluboka se nadechl. Uvolněnou rukou si prohrábl hustý šedivý vous a ulizl notně prořídlé vlasy dozadu. Přitom labužnicky zabafal ze své porcelánové dýmky s vymalovaným obrázkem tetřivka, vysícího mu z koutku úst na dlouhé dřevěné troubely. Až poté se vydal charakteristicky roztřesenou stařeckou chůzí opět dál, aby dorazil na cílové místo určení k dřevěným dveřím suchého záchodu. Odhačkoval petlici, dveře se s bolestným zavrzáním rezavých pántů pootevřeli. Kostnatými prsty vzal starý muž zamadlo a následně razantně trhl, až se celá schátrala dřevostavba nebezpečně zakývala. Udělal jeden krok do budky. Prkna zapraskala na pozdrav. Pohled mu nejdříve padl, jako po každé, na otvor sedáku zející do útrobímky s nevábně zapáchajícím obsahem, jehož hladina se za ty věky užívání až příliš nebezpečně začala přibližovat k okraji. k tomu už ani nevěnoval vědomou pozornost, tak nějak fatalisticky cítil, že tento problém on sám už nebude muset řešit. Přece jen byla tato kadibouda, kterou si kdysi postavil na vlastnoručně vyhloubené hluboké jámě, neodmyslitelnou součástí tohoto místa od chvíle, kdy se ji rozhodl přijmout za svůj domov. Takovým svědkem prožitých dávno uplynulých let. Sebejistým pohybem si rozvázal provázek flekatých a prořídlých spodků. Ty semu, jak byly volné, automaticky se sunuli ke kotníkům. Hulku opřel o vnitřní roh místnostky, přibouch od dvířka a dosedl holou zadnicí přímo na otvor. Něžně vzal hlavu dýmky do dlaně, pohladil konečky prstů, přesunul si ji do druhého koutku a s pocitem uvolňujícího se tlaku ve svých útrobách slastně přivřel oči. Zaslechl očekávané mazlavé šplouchnutí, a než stihl svým stuhlým nohám vyslat mozkem vědomý povel k zvednutí, nečekaně pocítil nepopsatelnou bolest. Jakoby jeho řitní otvor začal hořet. Jakoby mu v útrobách cosi explodovalo a roztrhalo mu to střeva na kusy. Břicho se mu vydulo a zacukala jim bolestivá křeč, která jeho staré tělo donutila k neskutečně rychlému vzpřímení podobnému zvedané loutce na vodících provázcích, až staré klouby hlasitě zapraskali. I stářím ohnutá záda se narovnala. Vrázky probíhající celým bledým, jaterními skvrnami posetým obličejem se na okamžik tlakem vehnané krve vyhladily, než se zpětně o to více prohloubily. Oči zvlhly a zarodly popraskanými vlásečnicami současně otevřel pusu v dušeném rybím heknutí, ke kterému se dědouškovým plicím takřka nedostávalo vzduchu z důvodu překvapivého tělesného utrpení. Dýmka se mu ve spadlém koutku úz několikrát rychle zakývala, než vypadla a s třesknutím se její porcelánové tělo rozletělo v mléčných střepech po podlaze. Nedokouřený tabák, osvobozený z jejího dřívějšího sevření, silně zadýmal s přívalem čerstvého vzduchu a zhasl. Dědoušek se pokusil v neovladatelné křeči v prstech zachytit příčného prkna na vnitřní straně dveří. Nechty se do spráchnivělého dřeva zarily a jejich kousky zůstaly zalámané v hlubokých rýhách, jež v něm zanechali. Před očima se mu zatmělo. Bezvládné tělo, které už nenesly jeho nohy, se převážilo. Svedlo se na dveře, které se zvrzáním otevřely a vypadlo ven z kadibotky. Tam zůstalo na břiše v nepřirozeně komické pozici s vystouplou svraštělou zakrvácanou zadnicí bezvládně ležet. Jen končetiny se několikrát ještě zachvěli, než dědovo tělo úplně ochablo a vydalo poslední sípavý výdech. Vítám vás Pan Dobroňže, já jsem Mudrnovák. Děkuji, že jste přišel. Podal nově příchozímu vřele ruku muž v zeleném nemocničním oblečení pod rozepnutým bílým pláštěm. Proč bych neměl přijít? Vždyť jsme byli domluveni. To víte, na tuto pozici se mnoho zájemců nehrne a většina z nich si to ještě navíc rozmyslí dřív, než sem vůbec dorazí na smluvený přijímací pohovor. Omluvně pokrčil ramený lékař a podrbal si pleš. Tak proto. Aha, pokýval s porozuměním hlavou návštěvník. Vlastně sám se sebou taky bojoval, jestli to byl dobrý nápad. Co jsem to za mizerného postitele, teatrálně pronesl lékař. Prosím, posaďte se, ukázal na jednu ze dvou volných židlí před pracovním stolem, sám stůl obešel, sedl si za něj a mimo dík se na své židli zakýval. Dáte si něco? Čaj? Kávu? Máme tady celkem slušnou kafomatickou mašinku, pokud byste měl nějaké speciálnější přání, významně mrkl, jako by již nenápadně začal dávkovat pracovní benefity. Čaj postačí, odvětil uchazeč, také se posadil a sevřel si ruce v klíně. Děkuji. Výborně. Lékař se zakýval ze strany na stranu, než opět vstal. Přešel ke dveřím, otevřel je a křikl do dlouhé chodby: Lojzo! Připrav tady panu Dobroňovi jeden čaj. Máme višňové jesty, nevadí, zaznělo odkudcí v odpověď. Lékař se natočil zpět k sedícímu návštěvníkovi. Může být? Ano, může. Tak ten višňový lojzo a mě kafe. Dobrá, za chvíli to bude. Výborně a dej si záležet. Křik lékař do chodby znovu zavřel dveře a osadl zpět na své místo. Tak mi povězte, proč vás zaujala právě námi nabízená pozice. Upřímně, z vašeho životopisu jsme byli nadšení. Několika letá praxe v nemocnici na interně, na chirurgii u rentgenu, no a potom jediné, co trošku vypočuje, je práce operátora v továrně. Ve dvou továrnách, prosím? Jenže jsem potom dělal ve dvou fabrikách, co jsem skončil ve zdravotnictví. Pokrčil spovídaný rameny. To jen pro upřesnění. No, dobře, tak tedy ve dvou. Co vás k tomu ale vedlo? Co asi? Finanční situace skoro až vyčítavě vyštěklo. V čerstvě se nám narodilo druhé dítě, mateřská není nic moc a moje peníze v té době na množství odpracovaných hodin v nemocnici taky za moc nestály dodali mírnější, skoro omluvně. Tomu samozřejmě rozumím pokýval hlavou doktor. A co se změnilo v tuto chvíli, že jste se ozval nám, abychom se tak říkajíc dostali k meritu věci? Z se ozvalo cvaknutí kliky a tupý náraz do dveří, až spovídaný muž, chystající se odpovědět, zleknutím nadskočil. Nese se ta čajda, to kavčo šéfe, vplul do kanceláře mladík s pěstěným černým bousem a do zelena obarveným čírem ulízaným na patku. Na očích brýle s černou plastovou obroučkou a upatlanými skly. S lékařem si vyměnili významný pohled, než oba hrnky položil na stůl. Zdravím, já jsem Lojza. Okamžitě jeho uvolněná ruka vystřelí na pozdrav, zatímco druhou již strkal do kapsy pláště. E, těší mě, já jsem Petr, odpověděl při stisknutí nabídnuté ruky. Odpovědí mu bylo silné sevření jeho dlaně a bodré zakmitání prakticky celou paží. Cukr už tam je. Jo, a pí pomalu. Ten čaj je fakt horký. rozářil se, až podezřela Lojzu v obličej. Jestli už nic nepotřebujete, šéfe, Vrátil bych se ke své práci. Rád bych to už měl z krku. Dobře, dobře, jak chceš, odvětil mu lékař, kterému na jinak vážné tváři podcukával koutek. A nauč se konečně otevírat ty dveře normálně. Kdo si myslí, že ty dveře zacvaká, když ji vyvalíš, no? Asi já, šéfe, co? Zasmál se srdečně Lojza. Otočil se na podpadku a už byl vidět jen mizející cíp vlajícího pláště, než se dveře přibouchly. Uh, kde jsme to skončili? Začal mu drnovák, když si v tichém soustředění zamíchal kávu. <těký> Na patologii, ozvalo se s Huronským smíchem schodby za doprovodu pleskotu vzdalujících se kroků. <těký> tak nějak, zasmál se i sám dobroň a usrkl čaje. Byl opravdu horký a přeslazený. Zjistil jsem, že tu robotickou ubíjející práci v kolbence už dělat prostě nemůžu, pokud se nechci zbláznit. Pak jsem uviděl váš inzerát na asistenta patologie a řekl si, že práce s mrtvolami nemůže být až o tolik horší. Obzvláště za ty peníze, co nabízíte, upřímně přiznal a opět se napil. Odkašlal si a znovu nervózně usrkl z hrnku. Jsem rád za vaši upřímnost, pane Dobroň, to oceňuji. E, je vám dobře? S hraným profesionálním klidem pronesl doktor. Jeho vysmáté oči však jasně hovořili o ničem jiném. Co to? Co to? Rozkašlal se nezadržitelně Petr, ucítil, jak mu hoří celý obličej, pálící oči se rozsozely, až se Petrovi celá místnost rozostřila a v slinících ústech má úplné peklo. Pokusil se to zoufale zapít čajem. Lékař se na okamžik přestal smát, razantně vystřelenou dlaní překryl hrnek s čajem, směřující k Petrovým ústům. Už to prosím nepijte, Znovu se rozesmál, vzal hrnek Petrovi z rukou a postavil na stůl mimo jeho dosah. Následně přiskočil ke dveřím a otevřel je. Kolik jsi mu tam toho dal, ty hova do jedno? Zakřičel do chodby. Moc ne, ozvalo se se smíchem v odpověď. Jen jsem koupil novou, kvalitní, s kohoutem. Zakokrhal smíchy Lojza odkud si rohu chodby. Omlouvám se, je to tady takový náš přijímací rituál poplácal po v obličeji rudého, kašlajícího, sípajícího a slintajícího Petra. Teď už jste náš, abyste chápal, anebo lépe, aby schápal, že se tak osmělují k ležernímu oslovení. Ten, kdo nově nastoupí, dostane první den před obhlídkou pracoviště takovýto nášup. Kdo chce kávu, ten si pochutná na pepři a pro čajomilce je to přídavek do čaje v podobě čili omáčky. Snad se nezlobíš a nespůsobí to změnu tvého rozhodnutí. To by nás upřímně mrzelo. To víš, je to docela smutná práce, tak si tu různými poťouchlými způsoby trošku zpetřujeme, mrkl doktor. To zasypal mezi hlubokým tuberovým zakašláním Petr. Je dobré. Už i jemu zacukali trošku koutky směrem nahoru. Ta upřímná lidskost, vyzařující z jeho budoucího nadřízeného, byla přece jen nakažlivá. Rizí člověčina proletl mu hlavou. Ne jako ty neupřímně neosobní vztahy ve fabrice kdy každý donášel na každého, dělali se vzájemné naschvály a práci stěžoval jeden druhému, zatímco se všichni tvářili, jaci to nejsou kamarádi. Viděl jsem lidi, co se z nich stávali roboti za ty roky v montovnách a myslím, že tady mezi mrtvými mi nakonec může být i lépe. Ti aspoň už vědí, že jsou mrtví, tak se od nich snad nedočkám nějaké nečekané zákeřnosti, uzavřel nahlas své vnitřní přemítání Petra a snad tímhle prodělaným přijímacím obřadem, jak říkáte, už nemusím být ve střehu. No, ozvalo se opět odkud si schodby. Ty kušuj, autoritativně vyštěkl do chodby doktor. Samozřejmě, takové ty občasné vzájemné vtípky se tu pěstují, hlavně na apríla. Jak už jsem říkal, je to jinak smutné zaměstnání, tak je opravdu potřeba se na to všechno nějakým způsobem povznést. Tak jestli souhlasíš, tady, tady a tady to podepiš, Jednu si nech, dvě jsou pro nás. Rozprostřel před něj pracovní smlouvu ve třech kopích. A říkej mi, Oldo, znovu nabídl Petrovi ruku s propiskou. No výborně, radostně tleskl. Ještě tě předám na chvíli Lojzovi a tě tady trochu provede a můžeš nastoupit rovnou zítra na noční. Cože? Překvapeně si Petr. To je na seznámení nejlepší směna. Jsi tady zamčený a sám jen s mrtvolami v chladících boxech. Co víc si člověk může přát? Plácu Petra bodře dozad Oldřich. Samozřejmě svou první směnu tady sám nebudeš. Budeš tady právě s Lojzou. Ten jen douklízí pitevní místnost a půjde domů, aby měl na zítra noční dost sil a zasvětil tě tak nějak obšírněji do tvých povinností, jakožto patologického asistenta. Tak pojď, zběžně ti ještě ukáže, kde co je, bez tak už má určitě hotovo. Ať taky můžeš domů za rodinou. A já mám stejně ještě nahoře meeting a nějaké papírování. Dobře, a rád, Vstal Petr a následoval patologa do chodby. Lojzo? Ano? Ozvalo se v odpovědi do chodby. Výborně, ještě tu je, pod za mnou. Mával patolog na Petra a vydal se nakonec chodby k výtahu, který jsem Petra svezl. Cestou minuli popravici dvoje dveře, ty blíže k rohu byly pootevřené, když zleva spoza rohu vykoukla rozesmáta vousatá Lojzova tvář. Ještě musím dotřít kousek podlahy, jinak už mám všechno šéfe. To rád slyším, Tady ti přenechávám nový přírůstek do našeho Mortal Komanda. Už se upsal i přes ten tvůj čajíček. Tak se trošku seznamte, a se sem na zítřejší noční těší. Jo, a hlavně mu to tady ještě teď trošku ukaž. Já vás opouštím, mějte se, pánové. Zamával doktor, udělal posledních pár kroků ke dveřím výtahu, v podpaži nějaké dokumenty, včetně Petrových pracovních smluv a tlačítkem si ho přivolal. Výtah za okamžik dorazil a s pípnutím se rozestoupila obě křídla. Doktor rychle vstoupil, aby z něj byli jako poslední vidět rozevlátý konec pláště. No a osířeli jsme, zasmál se Loise. Tady naproti ty dvoje dveře, jak vidíš, tak ty pootevřené vedou do našeho šmajchl kabinetu, tam si odkládáme věci, když přijdeme do práce. A taky se tam dá natáhnout, anebo si pustit film v případě, že se nic neděje a všechno máš hotový. Prostě a jednoduše tam budeš trávit většinu pracovní doby. Má mávl za rukou zmíněným směrem. To víš, tady se nějaké výkonnostní tabulky neřeší a nemusíš se bát, že by tu po tobě někdo šlapal a stál ti věčně za prdeli, jestli děláš přesně to, co máš, mrkl významně. Samozřejmě, pokud by si svou práci nedělal, dostal bys to vyžrat, to je snad pochopitelné. Chci jen říct, že to, co máš v popisu práce, se dá chce zvládnout v pohodě a klídku, bez zbytečného stresování. Dobré vědět, s pocitem uspokojení dodal Petr. To mi povídej, práce snů, co? Rozesmál se znovu Lojza. No, a ty vedle, to je úklidový kumbál, kde máš sklad čistících prostředků a pomůcek, které ti zrovna dojdou tady. Mával pro změnu za sebe, na znamení, aby jej Petr následoval do míst, z kterých Lojza před chvílí vyšel. Jak vidíš, tohle je sanitační místnost, tady se za normálních okolností umeješ, oblékneš do eráru a jdeš na věc. Teď to necháme tak. Páč už je vedle prakticky čisto, tak tam můžeš, jak jsi. Jen se ničeho nedotýkej, to snad zvládneš. Jasán, vyhrkl Petr a nakoukl zvědavě do otevřeného prostoru vedlejší místnosti, kde zahlédl dva pitevní stoly, obližší byl opřený kýl s mopem, jedny větší nerezové dveře z boku a zadu volný široký průchod do další místnosti. Následně si všiml z hluku pojízdních stolků z nástroji postavených uzdit tak, aby nepřekáželi běžnému průchodu a v rohu dvou vozíků zjevně na převážení mrtvou. Lojza se sehnul pro kýbl a zamířil právě do onho kouta. Kýbl opět odložil, odšoupil oba vozíky a z běžní podlahu, kde stáli, přijel namočeným a vyždímalým mopem. A hotovo, zaradoval se Lojza a vozíky šoupil zpátky do kouta. Tak, tohle je náš malý sál. Pitevní stoly poznáš... Za nimi ta lesklá vrata, to je malý chladák na těla a ty futra vzadu vedou do druhého sálu, kde jsou dokonce tři stoly a logicky ještě větší chladící box. To ti stačí si pro teď jen představit, zítra se tam mrkneš. Vysvětloval při namáčení až dímání mopu. Špinavou vodu vylil do výlevky v sanitační místnosti a opláchl vše ještě pod tekoucí vodou, než náčení opřel spokojeně do rohu. Následně si stáhl gumové rukavice a vyhodil je do jednoho z košů svlékl nemocniční košily. Tu hodil do dalšího a začal se omývat naučenými úspornými pohyby v hlubokém nerezovém umyvadle uprostřed místnosti. Poté si z regálu vzal čistou osušku, důkladně se otřel a i tu mrštil do koše, kam předtím letěl nemocniční erár. No kámo, musím ti říct, že jsem rád, že jsi nastoupil, znovu se rozpovídala Lojza a zamířil polonahý rovnou do zaměstnanecké místnosti podržel Petrovi dveře a nechal jej projít prvního, aby mu ukázal na jednu ze židlí u malého stolečku. Petr se posadil a zběžně si místnost prohlédl. Hned u dveří byla kuchyňská linka s několika poličkami, šuplíky a skříňkami. Na lince u dřezu rýchlovárná konvice, mikrovonka, láhev ze šťávou, jarem, v odkapávači talířek a pár hrnku. Vedle skříň, evidentně na osobní věci, nepsekní Lojza hned vydal – z jejich útrob vylovil tričko slipknot a přetáhl si ho přes hlavu. Vrhu bylo kanape a nad ním polička s několika knížkami. Podle hřbetů většinou odborných, i když několik se jí vymýkalo. Koukáš na ten nekronomikon, co? Vědoucně hlubokým hlasem pronesl Loiza. Tak ten je můj, dodal s hrdostí. Klidně si ho budeš moct přečíst, jen mu nic neudělej, aby ti to nevrátil, Huronsky se zasmál. Když jsem to skončil, promnul si v zamišlení černé vousy. Jo, už to mám. Jsem rád, že jsi to vzal. Vypadáš v pohodě, nejsi žádný suchar a taky na první pohled nevypadáš na nějakého úchyla, co by chtěl na patologii pracovat z důvodu ukájení nějakých svých ujetých choutek. No ne, nesměj se, jednoho takového jsme tady měli. Trvalo docela dlouho, než se na to přišlo, že si tady o nočních pořáda s mrtvolama soukromé párty. A dokonce občas jsem vodil za úplatu sobě podobný. Vlastně Poďme se to místo uvolnilo. Petr zůstal zaražený koukat s otevřenou pusou a nevěděl, co říct. Ale no tak, do rozpaku jsem tě dostat nechtěl, s omluvným pokrčením rameny dodal Loiza. Neboj, občas tady zažiješ neuvěřitelné věci a je jen dobře, že ti o nich teď něco povím. Sedl si za stoleček naproti Petrovi. Některé budou strašidelné. Sám víš, jak lidská představivost začne fungovat na místech, jako je tohle. Zvlášť, když je na nich člověk sám a kde jaký zvuk je hned podezřelý a jiný přiživuje. Ale i neskutečný absurdity tady zažiješ, jako třeba já. Udělal dramatickou pauzu a zahopal se na židli, než se srdečně rozesmál. Kámo, představ si. Jednou mi takhle přivezli na noční tělo. Mladý týpek, ale docela jsem se s ním nadřel, než jsem ho přes celou chodbu od výtahu rampy převezl do chlaďáku. Jinak to jsou ty výtahové dveře vpravo od dveří kanclu, kde tě Olda přijímal. No, tak jsem se s tím tlouštíkem docela zapotil, než jsem ho zaparkoval do chládku. A už jen tím mě zaujal, tak když už jsem měl ty jeho přijímací papíry v ruce, tak jsem se rozhodl, že si ho trošku důkladněji prolustruji, až ho budu dávat do systému. Ty vole, ještě, že jsem zrovna nic nepil, bych poprskal celý počítač. Lojzova ramena se zachvívala novými záchvaty smíchu. Si představ, nějaký Marek Vlček, tak se jmenoval, jako příčina úmrtí uvedeno zadušením raženým v kuřecím stehnem. No to nevymyslíš. Týpek se zhulil, ale řádně. Při pozdějších výsledcích rozboru krve měl v žilách tolik THC, že by snubdok uznale smeknul klobouk a v očích by se mu zaleskla čistá závist. Petra nakazila bezprostřednost vyprávění a sám se také rozesmál a dychtivě očekával pokračování absurdně humorného příběhu. No, tak si to představ. Ten vlček se tak spařil, že na něj dolehl obrovský hulihlad. A teď doma asi nic moc neměl, nebo bohu ví, co ho to popadlo. Vytáhl z mrazáku to, to zmrzlý stehno a začal ho ohryzávat. Tomu pochopitelně moc nešlo. Tak jak měl tu pažravou, začal to stehno cumlat jako nějaký nanuk a rvát si ho do krku. No, asi si ho narval do toho krku hluboko až moc a on mu tam vevnitř vzpříčilo nebo přimrzlo a milý nenažraný vlček se zadávil svým soustem. Tohle fakt nevymyslíš, Nemohl se přestat i po skončení svého vyprávění smát Loiza. Petr mu upřímně sekundoval. A to takhle lustruješ všechny? Dodal ochraptěle, když konečně popadl trochu dech. Ale vůbec! V doznívajícím smíchu ze sebe dostal Loisa. Většina příběhu našich klientů je fádní a vlastně jen smutná je lepší si jich moc nevšímat. Fakt je lepší to celé kolem brát jen jako rutinu. Prostě jako práci, kterou tady někdo musí dělat. A jelikož ji nikdo moc dělat nechce, tak vlastně je docela slušně placená. Významně mrkl na Petra a při zhoupnutí na židli dozadu v gestu rozpřáhl ruce. A hlavně ten klid, ten je tu k nezaplacení. Vlastně i proto jsem to vzal, i přes ten tvůj výživný čaj, náko s výčitkou zvážnil Petr. Co pak za svěcovací nápoj, mě dali do kafe sojovku, páč pepř zrovna nebyl. Za smíchu vstal a pokynul Petrovi, aby učinil taky tak. Je nejvyšší čas odtud vypadnout, přešel ke skříni, navlékl se do lehké větrovky, na hlavu si narazil čepici s rovným kšiltem, lehce nakřivo. Přes rameno si přehodil batoh a vyšel z místnosti směrem k výtahu. Petr jej následoval. Tak zejtra, těším se, podal na rozloučenou za Petrovi ruku před vchodem do nemocnice. A přijď včas, Zaslechl Petr už jen spoza mizejících Lojzových zad, než i on se rozešel za svými záležitostmi. Tak, co to tu k sakru máme? Křikl autoritativně muž v civilu a dlouhém hnědém plášti přicházející k hloučku několika dalších osob, většinou oděných v uniformách. Když se u nich zastavil, automaticky pohlédl na své urousané nohavice. Bez si přiložil ruku na hruď, aby se vydýchal. Mrtvíka, co by jsme tu taky měli, šéfe, ukázal jeden ze skupiny k opodáležícímu tělu. No dobře, můžu si za to sám, že se neptám dostatečně konkrétně, Zabručal nově příchozí. A nějaké podrobnosti by nebyly? Základní ohledání těla s fotodokumentací je již hotovo, tělo tady leží nejspíš už pár dní, zalistoval pro efekt ve svém notýsku ze zápisky odpovídající policista. A našel ho nějaký zabloudilý houbař z města. Hm, zabručal velitel. Tak proč ještě není v pytli? To nevidíte, jak se vám nafukuje? Ten už jen čeká na vhodnou příležitost, kdy prasknout. Cože? Překvapení se zpět k tělu otočil příslušník. Když jsme tohle místo konečně našli z popisu toho houbaře, tak takhle na foukla ještě nebylo, když jsme ho ohledávali. A pak jsme taky chtěli počkat na vás, šéfe, dodal notně dotčeně. To jako, abych nepřišel o ten božský pohled na starou vyšplenou zkrvavenou prdel? No, tak nějak. Protože při oblížení místa jsme stopy žádného cizího zavinění nenašli. Takže asi jen umřel při vykonávání potřeby ale pořád nám kladete na srdce, že záleží na detailech, které vidí jen zkušené oko. Dobře, dobře, tak ho oblečte do černé pláštěnky a odvezte ho do márnice. Ještě, že je chladno, jinak by nám tady už tekl, jak tak koukám. Chlapí, zabalte hlas nestek autu, než se začne smívat autoritativně rozkázal policista zbytku hloučku, ve kterém byli i dva sanitáci, kteří se této činnosti okamžitě chopili a začali tělo balit do igelitového pytle, než jej mohli přenést a přikurtovat na rozkládací nosítka. Ta zatím čekala složená a opřená o nedaleký kmen stromu. A ještě něco, šéfe! Poslali jsme mladýho do nejbližší obce, aby o totožnosti mrtvoli zjistil něco víc, protože v tom chlívě, kde žil, se nám toho zatím moc najít nepodařilo. Ukázal pro změnu na schátralé stavění, u kterého se již začaly prodlužovat stíny blížícímu se smrákáním. Už se ani nevracel, že to nemá cenu a stejně nemá u sebe baterku ani nic jiného na noční vejšlap zpátky. Aspoň mi to nejdůležitější pro představu nahlásil do vysílačky. Počkejte, opět zalistoval v bloku. Dotyčný se jmenoval Jan Karas. Byl to takový divný pavouk, nikdo ho prý neměl rád, zrovna jako on neměl rád nikoho. Bydlel tady sám, co si jen místní vzpomínají, ve vsi ho moc rádi neviděli, naštěstí tam nijak často nechodil a sem ho navštěvovat nechodil nikdo, o kom by místní věděli. Nebyt toho houbaře, tak by si tady poustevnický dědek hnil vesele ještě dlouho. Zasmál se svému vtípku příslušník. Bacha na hubu, zavrčal detektiv. Ne, vy to nechápete, pane. Prej na těch lidech byla vidět čistá radost a úleva, když se dozvěděli o jeho smrti. O něm i o tomhle místě se mezi místníma povídají fakt divné věci. Mladej to všechno prý, co nejdřív hodí na papír. Promiňte, přerušil její hovor saniťák a podával detektivový papír. Tady mi to prosím podepište, ať o tu už můžeme s kolegou vypadnout. Mám z tohohle místa tak akorát husí kůži a zatmí se mi ani jemu s těma nositkama sem vláčet v autu fakt nechce. Tady podal mu v rychlosti podepsaný protokol. Se vám chlapi ani nedivím, Taky se tu necítím nějak zvlášť dobře a to tu jsem jen chvíli. S pochopením pokýval hlavou směrem k úsedlosti. Ten dědek byl prej vážně zlej. Dokud byl mladší, stavěl tady kolem různé pasti, aby mu sem nikdo nelezl. Dokonce se šuškalo i o jeho spojení s temnými silami. Znáte přece lidi. Ovšem, je pravda, že potom, co se občas ztratilo nějaké to domácí zvíře, nebo se někomu něco nevysvětlitelného stalo tady v okolí, měli jasného vyníka a to tady přítomného mrtvého. To je asi tak ve všechno. Mám, ozvalo se zvesela z útrop chalupy. Už jsem myslel, že tady budu muset být přes noc. Vyšel ve tváři veselý, jinak s úplně zašpiněnou uniformou další policista. Našel jsem občanku i rodný list. Okamžitě k němu přiběhl saniták, aby si do lejstra doplnil chybějící údaje. No výborně, hlasitě tleskl policista v civilu. Zbalte všechno potřebné a zbytek dořešíme zítra. A tělo a je co nejdřív v chládku, aby ráno mohla proběhnout pitva. Rozkaz šéfe, ozvalo se s viditelnou dávkou ulehčení, v hlasech z různých úst na nic nečekajících a rychle odcházejících mužů. Jak jakože tady budu sám? zavřískl nevěřícně Petr, jen co vystoupil z výtahu do chodby patologie. Ovládán smíšenými pocity z toho, co na něj čeká na jeho první noční směně. Už litoval, že ho vůbec napadlo zkusit tuhle práci. Jednoduše, 12 hodin tu budeš sám, dodal nevrle mladík, oblékající se ve šmajchl kabinetu do svého civilu. To přežiješ. Kdyby byl, nedej bože, příjem, prostě mrtvolu jen převezmeš a dáš ho do chladiaku, ať zbytečně nesmrdí po chodbě a papíry hodíš oldovi k počítači. Ráno ho už někdo zpětně zanese do systému. Přetáhl si přes hlavu mikinu a pokrčil rameny. Olda říkal, že ti už Lojza předběžně ukázal, kde co je a stejně tady nemáš kde zabloudit. Prostě z jednoho konce chodby na druhou. No ale vždyť jsem tu měl být aspoň tu jednu směnu s Lojzou, zkusil ještě zoufale naposled Petr. Hele, rád bych se s tebou vybavoval, ale už něco mám a jdu pozdě, takže soráč. Tohle není můj biznis. Lojza tady už měl dávno být, abych mu předal směnu. A když jsem před chvíli mluvil s Oldou, tak se mu nedá dovolat. Ani bych se nedivil, kdyby tady na tebe někde čekal schovaný, aby ti první směnu zpříjemnil pořádným vystrašením. Nesmlouvavě, i když o dost příjemněji ukončil rozhovor kolega z jiné směny, na kterém bylo až příliš patrné, jak se nemůže dočkat, až odtud bude pryč. Čapl nadutou igelitovou tašku, až v letu za ním zašustila, udělal několik rázných kroků ven z místnosti ke dveřím výtahu, kde zmáčkl tlačítko. Netrpělivě přešlápal, než se otevřely dveře a ze slovy to dáš, zmizel v hukotu odjíždějícího výtahu. No to mě poser. Ulevil si Petr, hodil batoh ke skříní a zrovna, když se chystal zničeně svalit na gauč, rozežval se v chodbě bzučák. Co to do prdele je? Lekl se, vystřelil na chodbu a rozhledl se. Z rohu opačného konce chodby problikával odraz oranžového světla majáčku. Aha, ty vole, zakřičel nahlas do chodby, když mu došlo, že se jedná o signalizaci ke zvonku u rampy pro příjem tělo. Nevěděl, jestli víc nasupeně nebo nervózně přešel přes celou délku chodby. Přivolal výtah a vyjel nahoru. Zdár ty stará zde chlino. přivítalo ho místo pozdravu. A ty budeš ten novej, kde je Lojza? A kde máš do prdele vozejk? Ozvalo se z potemnělého nitra sanitky. Co vozejk? Lojza? vyhrkl ze sebe překvapeně Petr. Ty vole, oni už berou i retardovaný. Zajíkal se ze smíchem chvějícími zády vystupující saniták a vytahoval lehátko s přikurtovaným černým vakem. Nech ho vidíš, že je tu novej, kontroval řidič, vykukující skrze stažené dveřní okýnko z kabiny sanitky. Ale provozejk si zajeď, nebo chceš, abychom ti tohohle nového klienta hodili na záda, jako pítel Brambor? Co? Jo, dobře, zajíkl se Petr. Lojza tu měl být dneska se mnou, vysouká ze sebe, ale není, ani se mu nedá dovolat, aspoň co mi říkal ten, co jsem se s ním míjel. To musel být Emil, anebo Květák. Květák? Překvapeně ze sebe vyhrkl Petr. Jo, Květoslav, ale všichni mu říkají Květák. A pohni pro ten vozík. Byl už po druhé během krátké chvíle odbyt Petr. Vozík, jo, dobře, Zalezl zpět do výtahu, sjel dolů a vydal se pro jeden z vozíků, pod kterými viděl včera Lojzu vytírat podlahu. Přišlo mu, že si vybral ten s nejvrzavějšími kolečky, když jej před sebou tlačil zpátky k výtahu rampy. To byla doba, štěkl Saniťák, který mezi tím stihl odkutrovat svůj náklad. Tak šup, chytni ho do teplejch na druhé straně a hej, rup, poručil Saniťák Petrovi a přehodili pytel. Ještě mi tady podepiš předání a s bohem, strčil mu netrpělivý ve svazek papíru pod nos. Kde? Tady. A nemáte tušku? Ty krásovano sebe nemá tu podělenou propisku, sahl saniták do náprzní kapsy. Tady, na? Psaduš snad umíš sám? A dělej, už se vidím někde úplně jinde a ty nás tady akorát tak zdržuješ. Tady to je, podával bojacně Petr všechny papíry zpět i s propiskou. Jen ten vrchní dilino a propisku si nech. Vzal si lapiduch vrchní lejstro a prázdný vozík naučeným pohybem poslal do útrop sanity, aby následně nastoupil sám. Zavřel oba díly dveří a z útrop se ozvalo zabouchání dlaně na plech. Sanita nastartovala. Popojila jen kousek. Jo, a nezapomeň ho dát okamžitě k ledu, je trošku odleželej. A rozhodně ten pitel neotvírej, jestli se svou první tu nechceš pozvracet. Vykoukl opět z daleko příjemnější řidič. Čau! Petr koukal s otevřenou pusou, úplně konsternován střídavě na obsah svého vozíku, na papíry v ruce a zadek mizejícího sanitního vozu. No tak to mi to kurva teda pěkně začíná, pozoroval na sobě, jak nervozitu začíná zcela jistě nahrazovat oprávněný stek. Že já jsem sem do prdele vůbec lezl. Zatáhl vozík z rampy do výtahu a jakmile se zavřeli dveře, v stekle připlácl svazek dokumentů sepnutých darovaným perem na černý igelit. Tělem zatížený vozík, tlačený přes úzkou chodbu, kladl vrzavý odpor ještě o to víc. Než se jej Petrovi konečně podařilo dotlačit na její druhý konec, zatočit přes sanitační místnost do prvního sálu, byl už celý propocený. Rukávem si utřel orosené čelo, Současně se s charakteristickým zukotem rozblikaly zářivky. Asi reagují na čidlo, proletělo Petrovou hlavou. Nechal vozík vozíkem a došel středem mezi pitevními stoly ke dveřím chlaďáku. Zde se situace se světlem opakovala, jen co otevřel. Do prdele, přehlédl přeplněný prostor chladícího boxu. Nacházalo se v něm naskládáno šest bílými prostěradly zakrytých vozíků. To je nějaká umrlčí sezóna nebo co? Zabouchl. Pak mu došlo, že logicky bližší chladící box bude využívaný častěji než ten vzdálenější. Došel zpátky k vozíku a roztlačil jej do vedlejšího většího z obou sálů, kde byl i druhý chláďák. Zde už naštěstí bylo místa dost, jak hned s ulehčením zjistil po nakouknutí do jeho útrop Petr. Mezi pitevními stoly protlačil nesouhlasně vrzající vozík do boxu. Nechal ho stát u nejbližšího ze čtyř zakrytých obyvatel, automaticky zhodnotil, že by se jich sem vešlo ještě jednou tolik. Vzal papíry a chladík s ulehčením zabouchl. Opět si setřál studený pod stčela, než vkročil do již vepni ponořené vedlejší místnosti. Kurva! Mám já tohle zapotřebí? Vstekle zavřískl, poposkočil a zamával rukama. Než fotobuňka zareagovala a místnost opět zalilo bílé světlo zářivek. Nacházel se už v půlce malého sálu a jen zázrakem nenarazil do žulového rohu pitevního stolu. Tak tohle by mi k dokonalosti začátku první směny v nové práci úplně chybělo, řekl si v duchu a už se nemohl dočkat, jak se svalí na gauč ve šmajl kabinetu. Ještě předtím si napustil vodu do skleničky připravené v odkapávači, snad přímo pro něho, aby uhasil žízeň. Chladná voda přímo z kohoutku chutnala lahodně, a jeho vyschlé hrdlo děkovalo. I to málo stačilo k tomu, aby se Petrova rozháraná mysl začala pomalu uklidňovat z právě prožitého stresu a jeho tělo z nečekaně podstoupené námahy. Došel, nebo spíš se dopotácel ke gauči, rozsvítil lampičku v koutě, vzal bezmyšlenkovitě první knihu z poličky a praštil sebou do zvoucí náruče pohodlného kauče. Co to? Proletělo Petrovi hlavou, než vytřeštil oči. Kde to sakra? Chtěl křiknout nahlas. Nešlo to. Zrovna jako mu nešlo pootočit hlavu za tušeným podezřelým zvukem, který jej vytrhl ze snu. Výbavila se mu hned Lojzova slova. Na takových místech jako tohle je každý zvuk podezřelý. Periferně, v jediném zdroji světla, kterým byla rozsvícená lampička, viděl na matně osvětlené, pootevřené dveře, za nimiž tušil v temnotě se utápějící chodbě zdroj onoho tušeného zvuku. O spánkové paralýze už slyšel, ovšem nikdy netušil, že ji nikdy zažije na vlastní kůži a ještě navíc na místě jako patologie chtěl nervózně polknout ani tomu nebylo dopřáno jen cítil, jak se jeho tělo chvěje napětím stušeného nebezpečí ze tmy se ozvalo velmi tiché kovové zavrzání další. A znovu. Z dálky. S veškerým vypětím sil své snahy se soustředil na možnost se pohnout. Nešlo to. Něco zašustilo. Opětovné zavrzání. Několik tupých ran. Jestli je tohle nějaký zasraný vtípek toho lojzy, ani v tu chvíli nebyl schopen dokončit myšlenku, co by se stalo a co by z toho vyvodil za důsledky. Vždyť se sakra nemohl ani pohnout. Bouchnutí. Co jsem to jen? Myšlenky utíkaly před hrůznými představami k poslední věci, kterou si ho vědomí pamatovalo, než vypnulo, aby se ze zdrcujícím trýzněním děsu, podobno zpomaleně přehrávanému filmu, vrátilo k okamžiku, v němž bral knihu z poličky. Nekronomikon, zazařila mu v mysli jasná písmena na hřbetě knihy. Cože? Jak já? Zaplavoval jej nový, vše požírající příval děsu. Četl si v nekronomikonu a ještě na takovémto místě už je opravdu zralý na psychiatra. Ozvala se nová série zvuků. Několika násobné cinknutí drobných kovových předmětů od lažbu. Přerýdavě dýchal, hrozila mu hyperventilace. Ovšem, Paralizované tělo mu ani tento druh úniku pozornosti od blížících se zvuků nedovolilo. Pleskavé zvuky bosých nohou po hladkých dlaždicích podlahy. Nepravidelně se opakujících, vícečetných a neoddiskutovatelně se přibližujících. Když se najednou k Petrově děsu rozblikala zářivka za rohem, kde, jak věděl, je sanitační místnost a za ní je... Proboha! křičel by. To už zahlédl první ze stínů, lámající a promítající se přes podlahu na dveře výtahu. Lidská silueta. Na setinu vteřiny mu v mysli proplula iracionální představa, jak by byl šťastný, kdyby se jednalo o Lojzu a jeho morbidní kanadský vtípek. To už se připojil k tomu stávajícímu další stín. A další. Začali se vzájemně kývavě překrývat. Jejich víc, to nemůže být lojza, anebo. Může! dalšího myšlenky utnul hrůzostrašný výjev. Do Petrova zorného pole se dostala na zlomek chvílevická ruka, než opět zmizela. Na okamžik. Bohužel. Došlo mu, co se děje. Další výjev to jen potvrdil. Bílé blikající světlo zářivek se odráželo od šedé kůže na těl. Klátivými pomalými kroky ze zkracujícími se stíny počali vycházet z rohu sanitační místnosti. Jako by zaslechl uvnitř své hlavy hluboké tóny syntetizátoru. Petrova mysl je automaticky začala počítat. První, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý. Počítání skončilo u hrůzného čísla. Jedenáct. Všichni obyvatelé obou chladících boxů. Dopr... Vykřičel by se do bezvědomí. Nešlo to. Postavy se pomalu, ale jistě přibližovaly. Křečovité škleby obnažených zubů ze zcvrklých a rozpraskaných rtů. Mrtvé rybí oči upřené Petrovým směrem. Na některých byly patrné hrubými stehy zalátané řezy po již proběhlých pitvách. Nejbližšímu tělu se dokonce jizva v oblasti podbříšku rozšklebila a z nově vzniklého otvoru začaly postupně vylézat vnitřní orgány a s pleskáním dopadávaly na podlahu chodby. Následovali mlaskavé zvuky, jak po nich nekompromisně šlapala chodidla dalších zmrtvol. To už se ovšem začali umrlci pře sebe tlačit futry kabinetu. Komíhajícími se nataženými pažemi napřed. Zbývalo jim překonat již jen nepatrnou vzdálenost přes místnost k nehybně ležícímu Petrovu tělu. K cíli jejich hladové cesty. Nic jim nestálo v cestě. Napřažené paže, lačné výrazy ďábelského hladu ve tvářích. V pařáty, k drásání čerstvého masa připravené zahnuté prsty. Vražedná vlna, kterou nelze nijak odrazit, jako dotek samotné smrti. Mrtvoli stály rozestoupení kolem bezmocně ležícího Petra. Jeho tělo bylo těmto neživým, nemrtvým odevzdáno úplně na pospas. Zníter se jim ozývalo tlumené po ukojení hladu lačníci hluboké chrčení. Petr, pokud to je jen možné, se připravoval na nepředstavitelnou bolest. Jejíž příchod očekával, až mu napřažené paže se zahnutými prsty začnou trhat tělo na kusy. Už cítil první chladné doteky konečků jejich prstů, těsně předtím, než dojde k penetraci kůže. A najednou to šlo. Jeho tělo ožilo. Uá! Rozkřičel se a ze všech sil sebou začal házet. Ozvalo se tupé plácnutí. Ten zvuk, jakoby pocházející z jiného světa, jej umlčal. Z hrudi mu totiž sjela otevřená kniha a na plocho padla na podlahu vedle gauče. Zamrkal. Ležel na gauči úplně propocený, Cítil zmuchlanou látku svého oblečení přilepenou na kůži. Vydýchával se, vyděšeně kroutil hlavou a nervózně těkal pohledem kolem sebe. Po umrlčích návštěvnících nebylo nikde ani stopy. Ty pičo! Vřízko skrze ještě křečí děsu zaťaté zuby. On to byl jen sen? Nevěřil svému úsudku. Nikdy nic takového nezažil. Co pamatoval, Takhle živý sen v životě neměl a to už několik exkluzivních nočních můr prodělal. To tohle prostředí, to působí na moje podvědomí, problesklo mu hlavou a nasucho polkol. Celé tělo mu svou stuhlou bolestí dávalo jasně najevo, co právě prodělal. Nejděsivější okamžik svého života. Podobným stylem, jako zombie ve filmech, které si dobrovolně snad už nikdy v životě nepustí, se stěžka zvedl z kauče. Spomaleně, až mu několikrát prokřupali všechny ohebné části těla, se sehnul. Ještě nevěřícně do zesláblého úchopu třesoucí se ruky stiskl a zvedl ležící nekronomikon a dal knihu zpět na původní místo v poličce. Otočil se, že si udřezu napustí vodu do sklenice a opláchne hořící obličej, když zaslechl tlumený, velmi tlumený a neméně podezřelý zvuk. Intermezzo Samo sebe si to na nejnižší možné úrovni uvědomovalo vlastně vždy. Problémem byla absence časové perspektivy, v jaké by se uvědomování bytí tohoto tvora, snad přesněji parazita, dalo definovat jakoukoliv hmotnou, duševní a duchovní ohraničeností jeho existence. Dříve šlo o čistý instinkt, potřebu být součástí nějakého jiného organického materiálu, bez čehož by to samo O sobě existovat ani nemohlo. Postupný vývoj této entity do objektu probíhal podle určitého podvědomě přirozeného vzorce bez možností jakékoliv zkratky. Od nejjednoduchších forem k těm složitějším, které zevnitř pomalu požíral, napodoboval a přerostl, aby získal z těchto fragmentů živých tkání maximum biologických vlastností a schopností obsažených v této mrtvé a rozkládající se hmotě. To sebou neslo i časově nedefinovatelná období latentních stádií, završujících probíhající metamorfózy, v nichž mohou přetrvat samostatně až do příhodného okamžiku možného proniknutí do nového hostitele. Fyzicky pevná podoba tomu byla prozatím odepřena. Vždy něco ze stráveného organického materiálu se stávalo jeho vlastní součástí. Částí tkání, metabolitů zrovna tak jako úhlomky kostí, zubů, drápů a dalších kožních výrůstků. S každou další proměnou spojenou s vývojem to získávalo nové smysly a u těch stávajících se funkce jejich možnosti vnímání rozšiřovaly. Až do chvíle, kdy se odkud si počalo vynořovat ono abstraktní já s mlhavým, postupně se vyjasňujícím tušeným vědomým záměru. A i když to neznalo svůj původ, vědělo to, že již nastal ten pravý čas pohltit a ovládnout určitého živého tvora. Pokud by to mělo přístup ke znalostem pojmového názvosloví, označilo by toho tvora výrazem člověk. Pohledem nervózně střelil na zápěstí hodinky ukazovaly 3.12. Co to sakra bylo? proletlo Petrovou myslí. Celé tělo se mu ještě chvílo po prodělaném hrůzném snu v hlavě měl zneklidňující zmatek. Představivost okamžitě rychlými střihy měnila scény se souvajících se bílých prostěradel, mrtvých těl, co začínají trhaně pohybovat nejdřív končetinami, následně se hýbou celé, příšer vystupujících z hranic prostoru a času, strhlin neznámých a člověku nepřátelských vesmíru. To prdele! sykl skrze zevřené rty. Zvuk se ozval znovu a Petr neměl sebe menších pochyb o místě, odkud přichází. Právě proto byl tlumený. Vycházel spoza rohu sanitační místnosti, buď z prvního, nebo spíše až z druhého sálu. Že bych špatně zabouchl dveře jednoho z chlaďáků? Možné to bylo. Sám sobě odpověděl. Současně si vybavil obvyklá hororová kliše, která by se dala shrnout větou Hlavně nepátrat po původu podezřelého zvuku a co nejrychleji od něj zmizet. A to, co nejdál. Co to je nejde? Je tohle možné? Snad se z toho neposereš, řekl si rázně, došel ještě na nejistých nohách u umyvadlu kuchyňské linky. Pustil studenou vodu. Chvíli koukal na její uklidňující prout, než se sehnul, vnořil do něj obě ruce a promnul si navlhčenými dlaněmi důkladně tvář. Přijal si i po rozpáleném zátilku. Vydechl. Otočil kohoutkem zpět. Šum vody ustal. Oklepal ruce, zbytek vlhkosti si otřel oboky. Zhluboka se nadechl a vyšel na výzvědy ve směru onoho zvuku. Přece jen měl pocit nějaké zodpovědnosti, i když zde byl první a jak cítil vnitřní rozhodnutí i poslední den. Prošel skrze potemnělou sanitační místnost. Vkročil do prvního sálu, Zastavil se a zamával rukama. Okamžik čekání, než na jeho přítomnost zareaguje fotobuňka, využil k tomu, aby se soustředěně zaposlouchal. Jak předpokládal už předtím, zvuk pocházel z druhého sálu, nyní ho však slyšel zřetelněji. Jednalo se o tlumené, čvachtavé a bublavé zvuky. I hned si představil horký vzduch, probublávající viskózním bahnem. Zářivky zahučeli a zablikaly. Mohl jít dál. Přešel plínule a stále odhodlaně do sálu číslu dvě. Opět se zastavil a zaposlouchal se. Ke sluchovému věmu, který už nadevší pochybnost vycházel z chladícího boxu, se přidal ještě jeden věm. Pachový. Nezařaditelná směs nevábných puchů podráždila Petru v nos a žaludek se mu okamžitě zvedl. Současně s tím se rozsvítily zářivky a zrak mu padl na hustou, rudohnědou břečku vytékající ven z chladícího boxu. Tak na tohle seru, to fakt uklízet nebudu, ať je to, co chce. Otočil se s rozhodnutím, že vše nechá tak, jak je a prostě odejde. Jen počká ve šmajchl kabinetu na příchod kohokoliv, komu řekne, že končí a už ho tu nikdy nikdo neuvidí. A v tomu to došlo. Ta kaluž organického šlemu původcem tohoto zvuku přece být nemohla. To už bylo ovšem pozdě něco za těmi dveřmi boxu bylo. A stejně jako si Petr uvědomil přítomnost onoho neznámého čehosi, ono si to plně uvědomovalo přítomnost Petra. Ozval se razantní náraz na dveře, které je od sebe vzájemně oddělovaly, až popraskala a opadala omítka kolem dveří. Při druhém nárazu následujícím za zlomek vteřiny po tom prvním se dveře vypoulily a třetímu nárazu už neodolali a vyvalili se z pántů. Petr zděšeně zavřískl a vyrazil na útěk. To už však Kaluš vědomou stopou záměru dosahovala až k jeho nohám, které následně v okamžiku obtekla. Noha, kterou se hodlal odrazit, se mu nepřirozeně vychýlila a podklouzla, až Petr místo rychlého sprintu hodil postranní šipku na dlažbu. Spadl do zapáchajícího šlemu a kinetická energie jeho těla zapřičnila to, že se zatočil a sklouzl špatným směrem. Dív si nerozbil hlavu o krajní pitevní stůl. Na poslední chvíli náraz zbrzdil natažením rukou před sebe. I přes vyražený dech se dokázal jednou zvednutou rukou zachytit hrany stolu. Druhou se s námahou zapřel o podlahu a vytláhal se opět na nohy. To už však stál tváři v tvář původci toho všeho. Nedalo by se to popsat jinak, než jako hrůda v podivných pulzech prosvítajících organických zbytků těl, po nichž zůstala v chladěku doslova nechutná spoušť šlemem potřísněných, převrácených, zohýbaně potrhaných vozíků a zastříkaných stěn. Petra pohled na toto, co si děsil, i fascinoval současně. Sledoval, jak se povrch této hmoty chvěje. Chvílemi prosvítajícími částmi umožňovala tato obří nechutná hrouda nahlédnout do svých útrop, v nichž vířily další části těl, útržky orgánů, kostí a dokonce celá jedna hlava, točící se uvnitř do kolečka, jako by sama nevěřila tomu, co se s ní děje. Na okamžik se chvění a víření zastavilo. Právě na tak dlouho, aby si Petr všiml temného předmětu či tvora, sám nevěděl v úplném jádru oné hroudy. Připomínal Podlouhlý lusk fazole nebo tučnou rousnici. To už si ovšem uvědomil, že by měl zmizet. Pruce otočil hlavou k průchodu do předchozího sálu. Sakra, pomyslel si, právě tam opět pohasla světla. Masa se pohnula směrem k Petrovi. S tím se opět rozvibroval její povrch a nitro rozvířilo. Nyní však rychlej než předtím a stále to zrychlovalo. Petr cítil, jak se chvění přenáší vzduchem směrem k němu. Zářivky zareagovaly hlasitým zvučením, než v zápětí svorně všechny popraskali. Nastala naprostá tma. Petrovo tělo se chvělo vyplaveným adrenalinem. On sám bojoval s panickou touhou začít křičet z plna hrdla, právě jako předtím v děsivé noční můře, kdy se k němu blížil zástup mrtvol. Pod sebezáchovy byl naštěstí silnější. Tělo samo převzalo iniciativu. Nohy se pokrčili, do té chvíle se opírající ruce jej odrazili od hrany pitevního stolu a i přes počáteční smíknutí se dali do běhu. Když se rozsvítila světla ve vedlejší místnosti, byl Petr skoro na jejím konci. Málem by narazil čelem do zdi, kdyby se na poslední chvíli instinktivně nenatočil bokem a nesnažil se zabrzdit. I přesto byl náraz silný. Ohledl se. Oproti masem měl jen nepatrný náskok. Ta se pohybovala plavným sunutím podobna obřímu plži. Zanechávala za sebou cestičku červeno-hnědého šlemu s patrnými úlomky kostí a cucky tkání. Přesně kopírovala Petrovu stopu, takže i ona sama narazila do zdi. To už však Petr probíhal sanitační místností. Došlo mu, že výtah nemá cenu ani zkoušet. Jen by se mačkáním tlačítka zdržel a ztratil drahocenný, ač nepatrný náskok. Jediná možnost byl výtah na rampu. Do běhu dal poslední zbytky sil. Utíkal o život. Za zády cítil chvění. Snažil se jej nevnímat, neotáčet se, nerozptilovat se, nespomalovat. Najednou jako by nad ním přeletěl stín. Proti předchozímu rozhodnutí trhl hlavou ke stropu. V tu chvíli ztratil veškerou naději. Nejen, že ho již nechutná hrouda prakticky dohnala, ale přes stěny a strop vytvářela slizkou a páchnoucí kopuli, do které běžícího Petra uzavírala. Přelila se kolem něj, nad ním a pokračovala ještě dál před něj. Poté už jen stekla opět na podlahu a vytvořila uzavřenou kapsli. Vše kolem Petra v tomto páchnoucím sliském vězení potemnělo v načervenalé záři omezeně pronikajícího světla. Petr to vzdál, prudce zabrzdil. Stejně již žádné síly k dalšímu běhu neměl. Navíc se chtěl doteku s nechutnou hmotou uchránit, co nejdéle to půjde. Nohy se mu podlomily a on se svezl na dlažbu. V předklonu se zapřel rukama, svěsil poraženecký hlavu a v nesmyslné snaze svého těla chytit dech se rozeštkal. Cítil horké slzy stékající po hořících tvářích. Sůl v nich obsažena na pokožce doslova pálila. V uších mu nesnesitelně hučelo. Celý se chvíl. Smrad byl nesnesitelný. I přes plný nos Petr cítil ten puch hniloby, výkalů a vnitřností. A ještě něčeho, co jeho mysl nemohla zařadit. Něčeho děsivého, prastarého. Něčeho, co nepatřilo do normální reality. Očekával konec s každičkým okamžikem. Vše stále více temnělo, jak se vězení sliznaté hmoty přibližovalo k jeho nasmrt unavenému tělu. Přibližně v metrovém poloměru kolem schouleného Petra její pohyb náhle ustal. Ta pláhová naděje. Její záblesk projel Petrovým srdcem jako otrávený nůž. Dokonce ji přiměla k něčemu iracionálnímu ke snaze opět se vydrápat na nohy. Ramena však zůstala poraženecky svěšená. Zatočil se na patě. Vůbec neměl sebe menší představu, co bude následovat v hlavě černou prázdnotu. Co ta pekelná nechutná hmota chce? Snad jen krom toho, že se ho chystá pozřít. Ovšem, proč otálí? Na co pro boha čeká? V tom opět zahlédl ono tmavé tělísko. Natočil se k němu čelem. Petrovi se zdálo, že se přibližuje. Zamrkal? Nebylo to zdání. Opravdu se ze slizové masy vynořovalo a začínalo mít tím pádem ostřejší kontury. Pulzovalo temně modrou září. Na jeho povrchu byly patrné rýhy. Chtěl se instinktivně oddálit, to se mu však už nepovedlo. Ani si nevšiml, ale byl v okamžiku znehybněn šlahouný ze všech stran. Poslední mu zafixovali i hlavu, takže sledoval přibližující se objekt. Ten se najednou pohnul. Červ! A je živý! byly Petrovi poslední příčetné myšlenky. Poslední myšlenky jeho vlastního já. Z masy vystřelil přísavkový trichtýř s červem uprostřed. Přisál se neprodyšně s nechutným lasknutím na Petru v obličej. Ten ještě pocítil tlak a svrbění v nosní dírce, než jej ochromila nezvládnutelná bolest uvnitř hlavy, po které to tělo vzdalo a vypnulo se. Vše potem mělo v zatažené černí opony lidské smrtelnosti. Organická masa, která již ztratila sebe menší kontakt s vědomou silou, ježí do té doby držela pohromadě, se rozprskla a roztekla po celé délce chodby patologického oddělení. Dveře výtahu se s charakteristickým cinknutím otevřely. No do prdele, ozval se rozčilený hlas. Co se to tady sakra dělo? Nechápavě a šokovaně vyšlo z v údivu do široka otevřených úst mudr Oldřicha Nováka, jakmile uviděl chodbu. Co je to za spoušť? Tohle opravdu po příchodu do práce nečekal. Hlava mu tu ještě nebrala. Ta se těšila jen na první ranní a hlavně klidné kafe, ale tohle? Udělal pouze jeden krok a už seděl na naraženém zadku ve šlemu a zbytcích organického odpadu z plných plic neartikulovaně zařval, jak už za velmi dlouho ve svém životě ne. Reakcí mu byl rámu za zavřenými dveřmi úklidové komory, které se následně prudce otevřely. Vyletělo z nich několik košťat, mopů a kýblů následovaných zmuchlanou vousatou postavou, zelené číro rozvrkočené. Postava sebou okamžitě hodila do hroudy masa a šlemu, aby udělala několik improvizovaných plaveckých temp. Překvapenou a zasviněnou tváři zamžourala vodnatýma, nechápavě vytřeštěnýma očima spozaskal brýlí. Co to? zakňural Lojza ochraptělým hlasem. To se ptám já! zakřičel doktor a pokoušel se znovu neúspěšně vstát, čímž si jen způsobil novou bolest již naražené kostrče. Ale šéfe, vždyť já... snažil se Lojza odporovat. Nechci slyšet žádné tvoje výmluvy do prdele, zavrčal patolog. Chci vědět, co se tady sakra v noci dělo. A kde je vůbec ten nový? Já vůbec nic nechápu, nevím. Pokoušel se Lojza probrat svou šokovanou z předešlého večerního čekání a krácení si dlouhé chvíle ještě intoxikovanou mysl. Normálně jsem Tady čekal v kumbálu na vhodný čas, abych novýho malinko vyděsil, ale asi jsem trošku zachrápal, no. Trochu? Tomuhle říkáš trochu? Chytil se mudr novák zašpiněnýma rukama za hlavu, až to o jeho pleš plesklo a šlem se roztříko kolem. Z tohohle bude průser! Megaprůser, který tahle nemocnice ještě nezažila! A to všechno jen proto, že jsi takovej! bez prominutí věčně vožralej a svetovanej kokot.